tak jak to toho člověka nabije prostě do toho zápasu, třeba když jsme povedli na začátku utkání branku, tak prostě to je, když jste dostali elektrikou někde 220, prostě ten člověk ten adrenalin prostě v sobě má. Ten člověk, který mě k tomu přivedl, do toho pořád dneska, a byl to určitě otec u nás na vesnici, tam v Treskotovici, odkud pocházím, a byl to někdy v pěti, šesti letech. A otec měl takový sen, že se mě bude ligový hráč, a jsem rád, že jsem ho splnil, a myslím, že on jako můj největší fanoušek neby nechal snad jediný zápas. Vždycky v každém klubu, kde jsem působil, tak většinou tak do těch dvou let jsem byl vždycky nejlepší střelec týmu, než jsem někam přišel, třeba v dorostu, nebo když jsem přišel na Slovácko, nebo takhle, tak i ta první sezóna v dorostu třeba nebyla taková, druhou sezónu jsem byl nejlepší střelec a v Žákách, tam jsem těch gólů dal spousty. Určitě to nebylo jako vyloženě to, že bych chtěl jako jednou vyhrát za okrát střelců, to už by bylo moc, jako pro můj sen byl dostat se do ligy a takový jako ty sny, jako nikdo si asi neřekne, že jde vyhrát zlatý míč, jo. Tenkrát se to tak seběhlo, no, ta sezona byla docela povedená naše a já ještě teda musím říct, že jsem tenkrát hrál vlastně středního záložníka, já jsem útočníka nehrál, protože předtím hrával ještě Pavel Šutes, takže já jsem útočníka vlastně nehrál, takže jako na záložníka vždycky říkám dobrých 12 gólů, ale říkám, seběhlo se to, že tam bylo víc faktorů, že tam někteří kluci byli zranění, jako třeba ten Mára Kulíč a David Lafata, prostě ten zaspal podzim a začal to honit až na jaře, už to prostě nestihl. Euforie byla velká, jako v tomhle, jako, je to taková radost, ale spíš taková vnitřní pro mě, spíš. Tak první ligový gól jsem dal v Jablonci a bylo to za Slovácku, jsme tam hráli 1-1 a byl to někdy kolem 60. minuty, když Milan Podržela vystřelil na 16 takovou šmudlu, která co to do branky dojela, tak já jsem si to někde mezi penáltou a 16. minutu jsem si to zastavil a druhou nohou jsem to vystřelil k tyči Špitovi po levé ruce. Pamatuju to dneska a pamatuju si, že tam byl šílený terén, že to bylo myslím snad druhý nebo třetí kolo jarní a tam vždycky bývá ten sníh a tohle, že tam sněžilo, pršelo a bylo tam strašný blato a ještě si pamatuju, že jsem tam šel vlastně jako střídající hráč a po zápase jsem tam nechal kopačky na střídačce, který jsem nikdy neviděl, prostě jsem zapomněl, takže taková perlička k tomu.